republiky, takže teďka budou nasled asi písničky. Thank you.
Číslo 2 na nás to začíná 15 metrů na Moutnice.
ze strany Nahodoní, druhé strany Matřebíč. Zítra má stále nějaký malinký náskok a uvidíme, co Hadice. Yeah.
No a teďka Hadice, tohle by mohl být čas, kde je 55. A jsem se hodně sepětoval. Tak tohle zabolí, zamrzí. Neproběhnutí, to ale máme druhý. Ale budu jen ukazovat se. Máme odstartováno. Počkáme. No. Patrik se tam těch rukách prostě má.
ale většina místa si na to. Pozor! Vladislav, pokud se bude dobře dařit teďka na hadicích, tady ten svůj čas měl hlas lepší. Teď to bude jenom o tom, co se ukáže tady. Rozdělovač pohodně. A proudnice taky v pořádku zlepšení. Čas 53-63. Ale 53-54. Což by mohlo stačit jedině na druhé místo. Pozor!
Teďka se Hasličák držel přímo dozadu do přímého faulu. Čekání se zdravé, průběžný čas 40, tak tam jsou výměny kolem 10 až kolem 56. Podání starých hřinů. A to se musí podařit. 56-56, tak jak... Zatím všechno v pořádku. A teď uvidíme, teď se bude rozhodovat lámat chleba. Mezičas vypadá docela slušně. Pokud všechno bude tak, jak si myslím, tak by to mohlo být čas kolem 50. Jej! Jej! 52-74. Tak poslední jsou na třetím úseku, dokončují. A na 43. kteří je předali do posledního, myslím si, že by tam mohlo být, tak po tu minutku by to snad mohlo jít. To polepšení nějaký by tam mohlo být. Ale to se musí zabrat. Zatím nejlepší čas, 51-74, hrubá vrpka. Thank you.
nám zdramatizovala. Kladina Procházkou stylem. Takže ten, kdo to nejde zapojí, kdo to nejde zapojí. Ale to závodně sobil věc do svýho hry. Takže celé Hezbunový je okres Lutá, Moravskoslezský kraj. Máme to Brno město, krásný náš kraj Jihomoravský. Takže v půlce máme 44, jestli pak nám to pro těch 90 jde. A starý jsme sport Veluka, která cítí ten prvě druhý týden. Po tří zkuskách v Brně, už je na soutěži. Veru zaber, zaber, zaber. Ano, žijí a zabereme. To je ono, zamatý korona ruče. A poslední závod. Takže 92, 76, dovedli jsme se zrychlit. Rodiče, možná jsou to sourozenci, možná ne, ale bratrský nebo sesterský došli na první předávku a závodní draškový zbyří sám, tento nasadil. Rostel Švrček, první vedoucí draškový zbyří tady u mě, Rostel, co na to říkáš? No, já to tak nová příkladka, tak to mám učinové, takže Rostel Švrček prozradil, že toto není to loňské družstvo, že to družstvo je nové. Rostel, kolik máte teďka díky na cvičení, u vás, díky na to. Díky máme celkem 32. Takže Rostel má 32 svých dětí, úplně samec a nějaké rostlíčky. Takže na školní kraj, okres Krybek Písek. Ale pozor, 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 pozor. Třetí úsek. Vidíme, že ti naháňáci jsou tak takže jakmile přípravka doběhne, poprosíme, přijdete na vyhlášení všichni, mladší, starší, dorost, u ta přípravečka, takže přípravečka bude daleko, hned ta přípravka odběhne, hned bude závěrečný nástup a předání cen. Pozor, tady nám hasiča vyklouze z ruky.
Takže Přídra na Moravě, Předávka, tu mají na Kocourovi a jdeme na Kladinu. No, už jde. Takže poslední rovnka pro tuto závodnici. Černá kočka, černý kocour, padají opasy na kolena. Pozor, pozor, je za to krmen. Sundáme to dolů, ten opasek, sundáme dolů. Tak, jednu nohu ven, druhou nohu ven. A běžíme dál. Poslední předávka. Tak, pojď ukažovat. To je běžec, to je běžec Přídra na Moravě. Zapoj proudnici. Spojky a poslední rozdělovač. Takže to jistě končí. Doufám, že většina z vás, tak jak dneska, se semka vrátí příští rok znovu. Velký poděkování tady Arance Novákové, která nechala to soutěži tady naprosto všecko a všechny domácí úkoly odložila a neučit to. A velký poděkování Oskarovi, kde ho máme, Oskar, jsiš? Manžel Aranky, velký poděkování, včera jsme se tady večer dohádali u toho měření té dráhy. Ale příští rok už se hodat nebudeme. Takže obou dvou velký poděkování, velké potles. Tak a já předám slovo Arance a budeme už volat napřed od přípravky od posledního do prvního místa. Tak. A pozor stupně vítězů. Starý Lískovec Sport. Třetí místo. Čas 101,43. A je to ta malá bedna. Jste tu Veronku dopředu před kluky. Druhé místo Raškovice. 96,04. Na boh, na ten buben pořádně, nebojte se toho. První místo, fanfára, Staré Heřminovi. Takže Staré Město, celé družstvo, Trusovice jednička, 53-12. Druhé místo, 55-51, Malé Hoštice, dvojka.
Tak jak jsem se těšil, mladší, že tady bude čas pod 60 příští rok, tak se těším u starších žáků, že čas pod 50 vteřin na této trati je reálný. S časem 51:49 vyhráli Kyjovice. Loni druzí, letos čtvrtí, bramborová medaile, ale čas lepší než loni. 50,80, dnešní čas. A kluci ze Slovenska, Šuňava od Popradu, Šuňava 2, 50,73, už je líky, nám budou chyby nastupních vítězů, takže 50,73, a máme tu dva časy pod 50, 49,98, Raškovice. A první místo závodnici z Krkonoš. Čas loňský, který tu měl Havířov, 47,82, to letos nepadl. Takže Hajnice, 49,29, první místo kluci. Třetí čas je 58,53. Ruda, třetí místo, stupně vítězů, 56,86. Loni osmé místo, děvčata. Letos je to bedna. Loni běželi za 60,69, letos za 56,86. Druhé místo, Staré Heřminovy, 56,56. Tři desetiny rozdíl mezi druhým a třetím místem. No, jestli je to vůbec úplně celý krok, ty tři desetiny. A pozor, družstvo, které se jezdí pravidelně rok co rok, družstvo, které má jediný čas, děvčata, pod 55. Loni nejlepší čas, 55-65, děvčata z Bosonov. Letos převzali to žezlo prvního místa. Vladislav, 54-43. Skočte si na záda na tým prvním místě. Nikolasi.